čau lidičky. Vítáme vás u dalšího videa a dneska to bude Nepřeruš řetězec. Pak to udej. Koko. Jsi ve videu. Ne, Tak nejseš, no. Takže kdo bude začínat? Doufám, že to znáte. Prostě řekneme slovo třeba Prase a druhé hogy. A takhle. A on musí říct člověk. Ne. YouTuber třeba. A nebo člověk. Nebo videa. Nebo No prostě něco takového. ksichty, nebo No kokot, tak nebo... začni. Píča. Já. Člověk. Duch na zahradě. Cože? Duch na zahradě, proč na zahradě, vole. Tak když zemřeš, tak si... Kytky. Za mě. Žížela. Vojta. Ryby. No to je ryba. Maso. Vánoce. Stromek. Dárky. iPhone. Samsung. Kryt na mobil. Atomový kryt. Atomový reaktor. Atomovka. A jsi špičí. Atomový hovno. What the fuck? Exkrementy. Rakovina zadku. Rakovina. Do prdele. Rakovina. Plic. To nedoplňuješ věty, ty debile. Plíce. Ach jo. Počkat, rakovina v plících. What the fuck? Ty jsi řekl rakovina, já jsem řekl plíce. Počkej, ale rakovina není v plících. To je jedno. A to jak to s tím souvisí? Nevím si to. Teďka začneme oznova. Třeba dáme YouTube. Channel MV Blue. Channel MV Blue vlogy pranky. Nekecej. Jak nekecej? Jak nekecej, vole? Nekecej. Jak nekecej? Jako fakt. Jak jako fakt, ty vole? Týkej. Jako fakt. Jak jako fakt? Jak jako fakt. Co jako fakt? Jak jako fakt. To je piča. Ne. Kece. Cože? Kece. Kece. To je piča. Tady se nemáš vymýšlet slova, ale přiřazovat slova, vole. Ok, tak to pení. Jirka. Statek. Farma. Moje prdel. To je piča. Hajzl. Papír. Tuška. Tuška. Toleťák. To je píča, proč tuška a toleťák? Jak to spolu souvisí, ty vole? Jak? To je píča. Ale to musíš říkat slova, který spolu souvisí. Já vím, ale mě se nechce, to je moc těžký. To je píča. S ním to nejde hrát, ty vole. Ale hajzl papír. Ty vole, jak souvisí tuška s hajzl A papírem? ty jsi řekl ten hajzl a já jsem řekl papír. No a pak jsem řekl normální papír, jako na malování. Aha, já jsem myslel jako hajzl papír. Ne. A pak jsem řekl tuška, ty vole. Já jsem tu hajzl papír. Já jsem nevěděl, co souvisí tuška s Píče. hajzl papírem, tak já jsem řekl toleťák. To je píča. No dál. Tuška. Propiska. Psaní. Čtení. Čeština. Matika. Fyzika. Literaturvěda. Jaká literaturvěda? To čtení. Ty vole. Svět práce. To je výtvarka. Jandová. Binderka. Chládková. Pokorná. Pevná. Píče.
Třeba, já si nemůžu pomenout. Kolo. Vojtovo, kolo. Ano. Červená. Páska. Zadek. Zadek, ty vole. No nic, tohle by pro tohle video všechno. Nezapomeňte dát like. A cenzura. Cenzuret. Oh my god, mimoň. Tak jo, tohle by bylo pro tohle všechno. Tady vidíte krásný mobilek, ten chci, tomu ukradnu. A čau. Řekni čau. No, kleslo. To je piča.